Zdravíčko dámy a pánové, chlapci a děvčata, vítám vás u dalšího dílu Robloxu celé této Let's Play série a teďka na hru Hide and Seek neboli extrémní schovka. Budeme se tedy schovávat a nebo hledat. Teďka přesně byl vybrán ten, kdo bude hledat, takže my se schováváme, super. Bylo na začátku taky vybraný, v jaké místnosti se budeme nacházet a... Teďka si nepamatuju, co to bylo, ale byla to asi nějaká klubovna nebo něco takového. Takže máme teďka 50 sekund na to se schovat. Já zatím to tady trošku prozkoumám, protože vidím, že jsou tady nějaký coiny a ty bych samozřejmě měl nejprve pozbírat. A tamhle ti už jdou, ty jdou jako ovečky všichni za sebou, ale já si pořádně promyslím schovku. Takže nejprve to tady pozbírám. A jdeme, jo, tady po té krabici to vyběhneme. A musím tedy naplánovat nějakou super schovku. No, jestli nás najde, tak nás vlastně jakoby chytí a nás to zabije. Je nás 12, takže musí 12 lidí najít. Já zatím nevím vůbec, kam se budu schovávat. A tamhle, že vyšel do té krabice. To by se mi líbilo možná. To je dobrý plán, tady po židli poběhnu. Tady hezky na krab... Ne! To jsem nechtěl. Nahoru vyběhni, tak. A on nás už hledá, takže měli bychom se stišit, dámy a pánové. Tady další coiny, já to tady nemůžu, já nemůžu odolat, ty coiny mě prostě lákají, ale já jsem si tedy asi už vybral schovku a to budu... Jo, že bych šel tady, takhle po tom boku. Jo, vidíte ho tamhle, jak jdou za ním ty hvězdičky, to je on, to je on. Tak ten nás přesně hledá. Tak to je zatím v klidu, to tam ani nebudu skákat do té krabice. To radši hezky tady budu hlídat, jestli na mě nejde. Tak, vyskočíme. Co? Ten je úplně zmatený, ale 4 lidi už chytil. 4 lidi už jsou chycený a teďka se skočil tamhle z vrchu dolů. To vypadá nebezpečně, ale já si počkám tady ještě. Nebudu plašit. Ha! Tady je hlavně si myslím jenom jeden přístup, takže úplně bez problému. No, no, co tady? Kalíšek? Je, další coin. Ha! Dámy a pánové, našel jsem naprosto výbornou schovku. Schoval jsem se tady do kalíšku, pravděpodobně takový ten kelímek od kartáčku, tak to mě tak připadá, takový ten plasták, jo. Co to? Že bych šel ještě tamhle na tu poličku. No kde je ten? Ty jsi mě vyděsila, ty jsi mě vyděsila. Ale ta je se mnou, takže v pohodě. Zatím je to tady safe, já tady radši půjdu na tady tuhle šikminu, abych to tady líp viděl, ale úplně bez problému. Máme minutu, blbost. Máme 2 minuty, už ani ne 2 minuty, necelý 2 minuty, dámy a pánové, a budeme v pohodě, vyhrajeme. Tamhle někdo běží po tom kulečníkovým stole. Já bych se chtěl dostat ještě na tu poličku. Nebudu poserá. Oh, zrovna tam běžel. Zrovna tam běžel. Vlevo. Oh, to není dobrý. Honem, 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 honem. Teďka nevím, jestli mě neviděl. Ne, on se tam skáče někde, to je hňup. No tak jo, já si tady půjdu na tu poličku zatím. Já tady udělám takový průzkum, protože on než mě chytí, tak to... Jak se dostanu na tu poličku? Takhle se asi nedostanu na tu poličku. A ježišmar, už byl tamhle u toho na tom stole, ale já jdu sem. Tady mě určitě hledat nebude. Té krabice by mě asi taky nehledal, ale já jsem tady chtěl trošku prozkoumat. A to je jako jediný, kam se dostanu, já už se nedostanu, víš. Hele. Ten to vůbec nemá pod kontrolou. 30 sekund. Ne, ne, dobrý. Jaj. Utíkáme, dámy a pánové, utíkáme, co nám nohy stačí. On je totiž ještě rychlejší než my.
17, 16, to už je v pohodě. Jo. Tak jo. Ještě si tady vyběhnu pro jistotu nahoru. A myslím si, že jsme to naprosto bezpečně zvládli. První hra a hnedka takhle dobře dopadla. Výborně, výborně, mám z toho radost. Tak, zase tady random výběr map. Já bych si dal kuchyň. Pojď. Kuchyň. Kuchyň. Ne, to nebude kuchyň. Dvorek. Takže teďka budeme na dvorečku. Tady vůbec... A koiny. Já chci koiny. Ne, neber mě, sakra. Tak jo, tamhle jich je. Ty bych chtěl vzít, jenže ona mi je sebere. Tamhle nějaká psí bouda, tam bych se teoreticky mohl schovat, ale to je moc na očích, to on jako... To si myslím, že bych hnedka vytušil, že tam někdo půjde, takže já si radši vyberu nějaký místo, který je takový jako nečekaný. Třeba tady v tomhle pralese, to by bylo. Hrozně se mi líbí, jak je to všechno zmenšený. Nebo my jsme zmenšený. To je fakt super, jsme takový malí skřídci. Tak jo. Tady ten tady jumpuje, jo? Oni všichni jdou po těch coinech, jak hladoví. No tak já se tam taky vyskočím teda, dobře no. Co? Joj, tak skákej ale, ještě, jo, to je jump, tak jo, a komu zbyl tady kojník? Yes, mám coin a ještě tady si vezmu. No ale já jsem úplně zapomněl na to, že on už vyběhl. Kde je? Tamhle, už ho vidím, tamhle běží. No já si tady ještě poklušu v klidu pro tam ty coiny, protože nemůžu to tam nechat. Já nechci být tolik na očích. Ale mám dobrý plán, já se zkusím vrátit na to stejné místo, kde jsme začali, toho určitě nenapadne. Jenom se mi musí podařit tady skočit, dobrý. Teďka ať si mě nevšimne. Zdá se mi, to nebude po mně. No, tak klidně pojď. Já jsem schovaný. Jasně, to bys tam musel v celý takhle vyskákat, to si myslím, že nedáš. Dobrý. Pokračujeme, dámy a pánové. Tak, já si tady projdu tím pralesem. Tyjo, je to nádhera. Tady by taky mohl být nějaký kojníček, ale nic tady nevidím. Máme ještě dost času, v pohodě. Já si to tady teda celý proskoumám. Ha. Zatím mě ta hra neskutečně baví. Je to fakt zábava. Ale chtěl bych si taky zkusit to honiče. Wow. Ne. Jumpuj. Tak. Ne, on jde po mně. Tak jo, teď se musím snažit. Jo. Dobrý. Nech mě být. Já teď skočím dolů, to si nevšimne určitě, a proběhnu to tady rychle tím pralesem. A teď nám jde o život, dámy a pánové, teď nám jde přesně o život, ale my to zmákneme, určitě to zmákneme. Tak jo, tady to přeskočím. A já jsem ho zmátl a myslím si, že zase něco jiného upoutalo jeho pozornost a šel si tam na jistotku. Tady se mnou to by bylo nadlouho, takže zase jsme to zmákli, ale já musím najít ještě jinou schovku, to nemůžu nechat jen tak. Já jsem tady totiž úplně otevřený všem možnostem, já jsem ještě neprozkoumal tou tý psí boudy, tam se půjdu podívat. Ajaj. To kam jde? Když tam nějak pozdě, ne? Tam už dávno nikdo není. To byl jumpík. Tady se nám někdo schoval. Já se můžu takhle schovat v té... Já se můžu takhle schovat v té váze. To je dobrá schovka. To je hodně dobrá schovka. To se mi hodně líbí. No dámy a pánové, za 30 sekund končíme, takže já už tady asi vyčkám jen tak na jistotku. A nebo že bych šel ještě na procházku, on už to stejně ten hňup nestihne. Máme 20 sekund, to jako... To by musel mít jiný štěstí.
Tomu skoro můžu jít jako naproti. No. Asi půjdu mu pomalu naproti, aby věděl, že už je konec hry. Já mu to oznámím. Já mu oznámím, že už vlastně končíme. Konec chovky. Já bych ho měl zapikat. Tak jo, 10 kreditů, pohoda. Tak jo, dámy a pánové, dáme si ještě jednu hru, protože mě to neskutečně baví. A doufám, že bude zase jiná mapa. Doufám. Já bych chtěl tu kuchyň. Jo, je kuchyň, jo, jo. Tak, ještě kdybych chytal, to už by bylo úplně neskutečný. Pojď mi, ale aspoň tu kuchyň, to mě zajímá, jaký to bude. Tak, kde jsme se to objevili? Ve skřínce, dobře. Tady pobere všechny peňážky, ale já jdu na druhou stranu. Tady si můžu jumpovat jak chci a nic se mi nestane. Tyhle, tohle, tady jsme fakt jako prťaví. Tady jestli se mi něco povede, tady je nějaký skokáneček, takže tady na ten skokáneček si půjdu a vyjumpuju si to na tu židli teda. Wow, ježišmarja, tak skákej. A jsem, ne, vyskoč to. Tak, dobrý, jo, ještě ho to, super, tak dáme si kojničky, tady jedna mince, druhá mince, třetí mince, tyjo, čtvrtá, pátá, šestá, všechno je moje. Tak, ale tady jsme teda docela špatně schovaný, já jsem se schovat do trouby nebo do ledničky, to by byla schovka, ale tady do... To je nějaký teleport, co to... No, to je teleport. Co to je? Já jsem úplně zmatený. Tak to jo. Tak tohle je zatím nejlepší místo. Tak tady nás nenajde už vůbec. Tady si můžu normálně sednout a úplně se vyčilovat a jenom mu tady budu ze skřínky mávat. Tak to jo. A už jsem tam viděl nějaký záblesky. No. Tak co bude, hledači? Budeme se tady na to koukat, nebo to trošku uděláme akčnější? Já bych si šel ještě pro další mince, já bych se chtěl dostat úplně nahoru, jo, přesně jak je ta bílá, ale ta holka, teďka jak jumpuje, ale jak bych se tam mohl dostat? Já si myslím, že bude větší zábava, když to risknu. Já to risknu, nebudu přece takovej posera. A normálně si poběžím na smrt, ale skoro na smrt, já totiž se budu dobře schovávat, takže musím teďka vyčekovat všechny rohy, jestli tady on není, ale on tam si myslím, že má dost práce. Jo, teďka někoho zabil. Jo. On jde za mnou, on jde za náma, dámy a pánové, musím se rychle schovat, tady někde za tu stoličku. Dělat, že jsem neviditelný, tak. Ojej, doufám, že mě neviděl. Doufám, že mě neviděl. On se sekl. On se sekl, nebo co? Tak jako jestli poběžíš jak na nějakým běžeckým páse na místě. OK, pohoda, tak to potom vyhrajeme. Jo. Dobrý, takhle, tiše. Nesmí nic vidět, ani slyšet a já si jdu do té trouby, já to tam jdu prosko... A on si všiml tam toho, jak tam byl schovaný. Ajajaj. Počkat. Oni už jsou jenom dva. Aha. Jaj, tak to kdybych tam zůstal, no to nevadí, tak rychle se musím někde tady přemístit, protože my už jsme skoro poslední, my jsme teďka dva přeživší jenom. To kdybych věděl, tak to se snažím ještě víc. Ne, já se samozřejmě snažím neskutečně, ale tady fakt nevím, co mám dělat. Dělej. Jsme ve skřínce. A on nás nevidí. Poslední dva lidi, dámy a pánové, a my jsme jeden z nich. To je super. Mám z toho zatím velkou radost. Hodně mě to baví. Tak,
38, no to je v pohodě, a já ho ani nevidím. Jo, tamhle byl, tam dole. Ha. A on si jde na ten stůl, 26 sekund. Co? To už nezvládneš ani, ne? My jsme poslední, dámy a pánové. My jsme jako jediný zbyli. Tak to jo. Ha! Vítězně mu jdu naproti. Jdu mu zamávat, podat, potřást si s ním rukou, že mě prostě neviděl. Já jsem byl úplný ninja. Ha! Jo. Dámy a pánové, já se s vámi pro dnešek loučím a uvidíme se u dalšího videa. Samozřejmě budu moc rád, když mi tam hodíte like, budete sdílet odběr a do komentářů mi prosím napište, jakou další hru byste viděli. Teďka nemyslím jenom Roblox, ale klidně jakoukoliv jinou hru. Moje odkazy teďka ukazuju hlavou dolů, jsou pod videem, Instagram, TikTok, Facebook a tak dále. Nezapomeňte, kdo ještě nedal odběr, tak ho tam střelte, ať vám nic neunikne, a uvidíme se teda u dalšího videa a zdarec!